Pozitivní nebo záporné morfické pole, které právě převažuje? Aniž si to mnozí uvědomujeme, obklopuje nás morfické pole, jež ovlivňujeme tím, co do něho vkládáme, jak se k sobě chováme a co vyzařujeme do prostoru. Podle toho buď posilujeme pozitivní morfické pole, anebo záporné. Každé z obou polí se přitom zhmotňuje ve vnějším světě, který společně sdílíme, a vládne nám vždy to, které právě převažuje. A které teď převažuje? Čistá éterická mlhovina, jež svou vodivostí násobí světlo našeho zdroje, nebo tmavá, houstnoucí atmosféra, jež kašovitě ulpívá na všem okolo a v níž člověk snadno zabloudí? Poslední události nám mnohem napovídají, takže si umíme odpovědět každý sám. Tedy skoro každý. Jak asi tušíme, důležitým prvkem v tomto procesu jsou lidé, jejich myšlenky a činy. A s čím se většinou setkáváme? Se stresem, zlobou, mamonem, závistí, neúctou, nenávistí, strachem, násilím a leckdy i beznadějí. Můžeme se tedy divit, že ve stále větším počtu nevidíme přes houstnoucí atmosféru na pověstné světlo na konci tunelu? Nedáváme mu totiž příležitost naplno zazářit. Proč tomu tak je? Proč přestáváme vidět světlo svého zdroje? Uvědomme si, že je člověk tvor nedokonalý, který často a rád podléhá nejrůznějším svodům a pokušením. Učí se díky nim stát se dokonalejším, protože dostává šanci se ze svých chyb poučit a hlavně je napravit. Odškrtává si tak z karmického zápisníku jednu špatnou známku za druhou a přibližuje se tím krůček po krůčku stvořiteli. Co myslíte? Kolik z nás se mu asi přiblížilo? A vybavme si obrázek všedních dní. Na jedné straně mamon peněz a majetku, touha pomoci a kariéře, sexuální chtíč, nákupní koše přetékající zbytečnostmi, drancování přírodních zdrojů a ničení životního prostředí nebo zahálčivý život plný bezduché zábavy, jež odvádí pozornost od skutečné podstaty bytí. A na druhé, mnohými vysmívaná skupina lidí, jež na sobě pracuje, uctívá bližního svého i matku zemi, vesmír, našeho stvořitele, snaží se žít v lásce a míru s ostatními a přírodou a předat svým dětem a vnukům to nejlepší z nás. Právě to jsou ona závaží na vahách, jež rozhodují, které morfické pole v našich životech převažuje. Jestli laciné pozlátko a falešné iluze, vydávané za společenskou normu, nebo řád a boží zákony. Mnozí je však neznají a snadno tak podléhají mediálním šípům, vystřelovaným do davu s železnou pravidelností a množství, v jakém je zrovna zapotřebí. A výsledek je jim strach o zdraví, o peníze a dosavadní blahobyt. Člověk o ně nechce přijít a je ochoten podstoupit cokoliv. Třeba i ztratit část svých svobod. Je to přeci normální. A nebo není? Leckdo znejistí, ti vědomější se začnou ptát sami sebe, zatímco většina je schopna hádat se do krve. Zvláště, když byl označen viník, který se viníkem necítí, zatímco většina se ve strachu podřídila. Do toho byla zažehnuta válečná jiskra a démon médií dál fanatizuje dav, který je schopen uvěřit, že je součástí války. Je a nebo není? Chceme mír nebo válku? Chceme tento stav prodlužovat a podporovat zabíjení
nebo žít v míru a odzbrojit nepřátele láskou? Jak si odpovíme? Odpověď mi přišla nedávno, když mi napsala divačka Petra. Poslouchejte. Jste moc milý, protože mi připomínáte mého taťku. Když je v dobrém rozpoložení, tak je to takový sluníčko jako vy na úvodní fotce profilu ve hvězdách. Máte dar, že vaším ksichtíkem rozsvěcujete prostor. To na svým taťkovi miluji, protože jsem vám to chtěla napsat. Taky se mi moc líbí, že jste v rozhovorech otevřený hostům, třeba i rozdílnému pohledu. Jste moc příjemný a otevřený moderátor. A právě svou přítomností tomu dáváte něco navíc. Ať se vám daří zachovat klid uvnitř. Milá Péťo, děkuji. Je velmi těžké hodnotit sám sebe. Přesto jsem si uvědomil, že tudy vede cesta. Skrze vyzařování pozitivní energie. Proto se nezapomínejme usmívat, komunikujme spolu, respektujme se, byť máme rozdílné názory. Jen tak probudíme k životu pozitivní morfické pole a strach zmizí sám bez boje. Klasik Komenský mi jistě promine, že jsem si ho dovolil parafrázovat, ale vše už je dávno vymyšleno. Proto směle k cíli s úsměvem na rtu, ať obrátíme negativní kartu. Amen, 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 amen. Citát na závěr. Najděte v sobě místo, kde je radost. A radost vypálí bolest. Americký mytolog a spisovatel Joseph Campbell.